Americký herec Robin Williams, který spáchal sebevraždu, trpěl počínajícími příznaky Parkinsonovy choroby. Neměl už sílu dál bojovat. V posledních 9 letech roste počet sebevražd i v Česku. Vlastní rukou zemře víc lidí než při dopravních nehodách. Je to neblahý fenomén nové doby, nebo tomu tak bylo vždycky? A kde se bere třeba v 8letém dítěti vážný úmysl řešit své problémy ukončením života? Téma pro ředitele psychiatrické nemocnice v Praze Bohnicích Martina Holého. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, podle manželky herce Robina Williamse, Susan Schneiderové, byl ve chvíli smrti střízlivý, ale nebyl připraven promluvit na veřejnosti o svém zápasu s Parkinsonovou nemocí. Je nástup nemoci častým impulzem k rozhodnutí ukončit život předčasně? A samozřejmě nástup těžké nemoci nebo zjištění diagnózy těžké nemoci je významnou stresovou zátěží pro každého člověka. A pokud se to nabaluje na to, že ten život se nevede úplně dobře nebo trpíme nějakou duševní poruchou, tak to může být jeden ze spouštěčů toho rozhodnutí. A samozřejmě o mediálně známém případu je těžké spekulovat a můžeme zůstat jenom u spekulací, ale taky víme, že neurologické onemocnění může mít taky komorbiditu nebo může mít taky projevy deprese a samotná deprese potom trochu nebo významně mění pohled na jednotlivé věci, které v životě nás potkávají. Jeho manželka taky řekla, že doufá, že ve světle tragického odchodu Robina Williamse ostatní najdou sílu tolik potřebnou k vybojování podobných bitev a díky tomu se nebudou tolik bát. Čeho přesně se tedy herec bál? Co by ho čekalo, pokud by se rozhodl ten zápas s touto nemocí vést? A Parkinsonova nemoc je ve vztahu herectví třeba. Mohl by hrát? Může to být jistě komplikace v herectví, protože ta nemoc se projevuje především svalovou rigiditou, třesem a samozřejmě asi by byla významně handicapující pro hereckou kariéru. A na druhou stranu není to nemoc, která by byla prognosticky úplně špatná nebo beznadějná, je dobře léčitelná, přestože není vylečitelná. Počet sebevražd v posledních letech roste i v Česku, ale když jsem se dívala na čísla ČSÚ, tak mě překvapilo, jak opravdu masivně lidé vlastní rukou umírali po 68. a taky samozřejmě v období kolem světových válek. To bylo skutečně až třeba 3x nebo 4x víc než teď. Je to 3x, 4x víc než teď, ale nebyl to trend, který by souvisel s těmito událostmi. A aspoň tak my můžeme jenom analyzovat ty data. Je faktem, že za posledních 5 let, vždy se to analyzuje v nějakých 5letých obdobích, od roku 2006 do roku 2010, a vlastně je historicky nejméně sebevražd v regionu České republiky. Tam se to srovnává samozřejmě historicky někdy od konce 19. století a ten maximální počet byl až 3x vyšší, ale byl to ten průměrný počet byl vyšší, takže po válce bylo samozřejmě sebevražd. Těsně po válečném roce jich nebylo tolik. A až potom v těch dalších letech stoupal počet sebevražd. Ale nemyslím si, že by to souviselo s těmi historickými událostmi a spíš to obecně v těch předchozích desetiletích nebo v té první polovině 20. století bylo těch sebevražd obecně víc. Škoda je samozřejmě každého zmařeného života, nedá se o tom mluvit jen sušem v číslech a ve statistikách, ale v loni zemřelo podle Ústavu zdravotnických informací vlastní rukou 1647 lidí, což je nejvíc od roku 2003. Jestli se z toho nestává trend, který bude teď třeba v těch dalších letech pokračovat. Jsou tam výkyvy, ale teď to roste. V posledních letech, od roku 2007, kdy bylo historické minimum, to bylo kolem 1300 sebevražd, tak zaznamenáváme mírný nárůst. Je otázkou, jestli ho už můžeme prohlásit trendem, proto se to dělá v těch 5letých obdobích, protože tam ty výkyvy můžou být, ale je faktem, že to pomalu narůstá a vedle toho je potřeba říct, že je to pořád ještě mnohem méně, než je průměr v Evropě. Jsme jednou ze zemí, kde máme
relatívne nízky počet suicidií. A suicidalita samozrejme súvisí s mnohými faktory. A je otázkou, pokud je to trend, co všechno můžeme udělat pro to, aby sme toto zvrátili. Co můžeme udělat? No, to jsou otázky, na které se snažíme pomoct hledat odpovědi, protože není to asi jenom otázka psychiatrů. Ale myslím, že je to klíčová, nejdůležitější otázka. A možná je zajímavá teď statistika, která vyšla v Lancetu, což je medicínský žurnál, a který garantuje kvalitu těch informací, které jsou v něm uveřejněné, kde analyzovali zdravotní stav obyvatelů Řecka v době po krizi. A tam sebevražednost stoupla významně, jakoby v desítkách procent v násobcích. Takže jistě to souvisí a nemůžeme nevidět vliv nějaké socioekonomické situace obyvatelstva, která zvyšuje jejich stresovou zátěž obyvatel. Takže z tohoto pohledu je to asi jedna z věcí, která není medicínská a která může ovlivňovat. Co tedy lze udělat? To je právě ta otázka, pokud je to třeba hodně v závislosti právě na ekonomických cyklech, na ekonomických krizích, to je věc, kterou zkrátka nemůže ani psychiatr ovlivnit, anebo možná ani blízcí lidé, je to obecnější jev. Co tedy lze udělat, aby se ten trend případně zvrátil? To, co můžeme dělat, je nabízet nízkopráhovou pomoc, což je velmi důležitá součást a jedna z klíčových věcí současné připravené reformy psychiatrické péče a to, aby byla dosažitelná osobní konzultace nebo telefonická konzultace s odborníkem v regionu a 24 hodin denně, bez toho, že bychom se museli objednávat. To znamená nějaká krizová pomoc, která toho člověka jednak splňuje to, že vykoná krizovou intervenci, to znamená, pokud je tam nějaký počínající problematika, tak ji odhalí a nasměřuje toho člověka do léčby, anebo vyřeší tu aktuální krizovou situaci. Takže to je asi to klíčové. A taky dostupnost psychiatrických služeb je důležitá nejenom těch krizových, ale i potom těch léčebných, které by měly následovat. A například Maďarsko bylo regionem a je regionem s relativně vysokou mírou sebevražednosti, ale může to znít tendenčně, ale pokud se díváme na velká čísla, na sebevražednost v Maďarsku a spotřebu antidepresiv v Maďarsku, tak vidíme, že k významnému poklesu sebevražednosti došlo v tom samém čase, co významně stoupnul počet užívaných antidepresiv. Ono to souviselo s tím, že se rozvinula síť psychiatrických ambulancí, že teda to nebylo jenom to, že by se rozdávali těm lidem antidepresiva, ale že se indikovaně užívali. Takže samozřejmě míra deprese nebo počet depresivních onemocnění souvisí s mírou sebevražednosti a ty depresivní onemocnění nemusí být vždy identifikované. Může to být skrytá deprese, která je v péči lékaře, který není psychiatrem. Pane doktore, mívali lidé v takové míře deprese i dříve, když byli daleko více pěti s přírodou napojení na takový ten původní zdroj, který skrz přírodu vnímali. Mně totiž přijde v poslední době občas, jako kdyby se mnozí lidé tak jako nějak z té zástrčky toho původního zdroje odpojili. Jakoby teď do nich často proudila vlastně jen úzkost z techniky, ze strojů, z internetu. Tu odpověď potřeba rozdělit na dvě části. Nepochybně depresivní onemocnění bylo přítomno historicky a popisovali ho už řeckí lékaři, melancholii a takovou tu vážnou, těžkou depresi, která často vede právě k sebezabití nebo sebevraždě jako příznaku té deprese, tak tam velmi pravděpodobně sehrávají mnohem větší úlohu biologické faktory toho, co se nám děje v mozku. A teda tyto onemocnění byly. To, kde máme nějaký nárůst, který můžeme dát do souvislosti s chronickým stresem, který přináší moderní společnost a který možná souvisí s životním stylem, který jste popsala, jako že nejsme tolik v kontaktu s přírodou, tak
je u úzkostně depresivních onemocnění a řekněme středně těžkých a lehčích depresí, kde ten trend je narůstající a tam je pravděpodobné, že to souvisí s tím, že nemáme to, co přinášela příroda, to znamená nějakou vysokou stresovou zátěž, která ale končí a je nějaké období klidu a potom nějaká další začíná. Koncept smrti si vytváří dítě kolem 8. roku, přesto řekněte, kde se v 8letém dítěti, a takové případy podle všeho jsou, vezme nebo sebere vážný úmysl k tomu, že vůbec uvažuje o tom, že by řešilo své problémy ukončením života. To je možná i posun v tom, nebo rozdíl v tom, jak to bylo dřív, jak je to teď. No, můžu jenom spekulovat. Neznám žádnou seriózní nebo nějakou vědeckou práci na tohle téma. A sám za sebe si myslím, že to souvisí s tím, že o tom tématu mnohem víc mluvíme a děti jsou konfrontované s umíráním v takových těch situacích, které nemají tu vážnost a ty rituály s tím spojené, protože dítě bylo historicky vždy v kontaktu s umíráním v rodině, bylo v kontaktu s umíráním u zvířat. Teď ho na jednu stranu chráníme tomu jako fyzickému nebo očitému svědectví, ale neustále to vidí v televizi a v počítačových hrách, kde vlastně jako získává nějaký odstup a nevnímá tu emoční vážnost toho tématu. A jak říkám, tohle moje spekulace toho, že pokud je to trendem, protože tak je možné, že jsme o tom nevěděli, a nějaké dětské úmrtí byly i předtím, jenom se nesledovaly. Co by mělo varovat blízké, jak se projevují lidé, ale třeba i děti, kteří vážně uvažují, že skoncují se životem. Někdy to může být volání o pomoc, může to být i manipulace, těch důvodů je asi mnoho. Co by mělo varovat blízké? A to co je důležité, že když se mluví nebo když slyšíme někoho mluvit o tom, že by se chtěl, nebo by si chtěl nějakým způsobem ublížit, tak je to potřeba vždy brát vážně jako téma a mluvit o tom. A hledat řešení. Hledat řešení v tom smyslu, jestli skutečně všechno to, co ten člověk prožil, chce zanechat. A možná je dobré to vyjádřit takovým popisem toho, co vlastně sebevražda v sobě obsahuje. Že je to odvaha před smrtí, ale strach před životem. Takže vzít to jako koncept, o kterém mluvíme, že je to vlastně velmi odvážný čin tohle rozhodnutí udělat. Na druhou stranu většinou to má nějaké důvody v tom životě, s kterými můžeme něco dělat. Já vám děkuji za rozhovor. Naschledanou. Mějte se fajn.